Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u Horror Minecraftu, u dalšího dílu. Tady Tonkido a Frajko. Pokud se vám video bude líbit, určitě dejte like a odběr na oba kanály. Tonkido a Frajko. A pojďme hrát hru. Jestli víte, je to Horror Minecraft, hnedka tady vidíte věci, co v normálně Minecraftu nejsou, třeba tady to Surin Dead Grave, nevím, co to je, ale jde to dát do toho, podle mě jde dát všechno, jdem, tak, to je dobrý. Jinak já bych teda vážně šel dneska do kejvky a nevím, proč je tam to. Ještě jsme si uhni, Frajko, uhni. Ještě jsme si tady ochočili pejska. Já vám ukážu lidi, tady ten. Chceš masíčko? No jo. Chutná ti, viď? Jako zvětšili jsme taky dům, protože byl moc malý. Kolik má srdíček, sakra lidi? Zlepšili. On je hodně rád. Zvětšili jsme dům, máme tu postele, udělali jsme to sklo. Já jdu teď další ovce zabít a jdu dát další papání, protože tady je vážně hrozně moc ovcí. Jdeme do kejvky a zároveň nazbíráme ovce a přineseme mu to pak jako dárek lidi. Hlavně ale mu já to mám hodně málo HP. A já nemám žrádlo, takže já se vracím domů. A já vlastně taky. I když mám zombie maso, ale to nemám žrádlo ani to. Zombie maso? Ne, nemám žrádlo ani srdíčka. Ne, to ne. Nemám žrádlo ani dřevo, takže zásadní věc. Tam jsem šla do mega dobrý kejvky, kde byly diamanty a zjistila jsem, že nemám dřevo. No jako já mám hrozně moc dřeva, pokud ovšem něco. Ok, takže lidi asi vezmu nějaký žrádlo a to budou asi nějaký tenis. Fuj, lidi, fuj. Zdrhej, pomůžu ti. Pomoc. Počkej, já jdu do vody a tam ji zhituju. Tak ona umí stěnou dveler. Vážně. Ne, to byla ta malá ovečka, se z ní proměnila. To, co nás chrání. Mě zabila a teďka z ní je ta malá, roztomilá. Neber moje věci, please. Ok, ale roztrkli se všude potom. To nevám. Já všechny vezmu, pozbírám a jdeme do kejvky. Proč to zabijíš? Ne, já to nechci tu věc. Zbav se toho. Ne, ale to nás může chránit. Ty to víš? Nevím, ale podle mě by mohlo. Já vůbec nevím, ale... Podle mě by mohla, potom v kejvce se to promění na nějaký vnušený něco. Možná zase na tu normální ovci, takže bych se toho být tebou zbavil. Asi já vím, že jsem říkal, že se toho nemáš zbavovat, že je to roztomilý. Ale vypadla mi 4 skopové, takže... Skopové? Vypečené? Ne, vypečené ne. Takže nějaký dáš pejskovi, jo? Třeba jedno. Skopové, on tě pak bude milovat, jak ukazoval ty srdíčka. Jenom... Co to je? Co? Kde? Já nic nevidím. Já jsem slyšela. Já vidím... Tady je ovečka. Ne, to nie. Jo, ono to na mě čumí, protože... Jo, to je ta normální ovce. Hororová. Pojď. Nice. Z ní vypadlo celkem dost skopových. Kolik? Co to je? To jsou ty hodiny, co jsem ti říkal. Ne. Co to? Mě to odnáší. Ne, proč? Tam lidi. To je spíš. Ne, mě to zabilo taky. Co to je? WTF, ale vypadlo z toho 5 koulů. 5 koulů. No dřeva 5.
What? No to prostě pejsek hodil, ale já... Co to je? Jo, tak už víme, co dělá ten sníh. Už víme, co dělá ten sníh. Fuj. Fuj. Ne, kouli tam zamrzly. Vraťte se. No, já nebudu. Co děláš, pitomče? Co děláš? Pokud mě srazí, tečka. Je dobrý, on už zmizel. Konečně. Ale jako umřel. Jako, tady to bylo hodně divný. My mám všechny věci, které jsem měla. A mě z něj vypadla jedna sněhová koule. Super. Ty taky. To je dobrý. Kterou už nemám. Fando, ale hodiny jsou dobrý. Já jsem na ně asi 5krát ťukla a vypadlo mi 5 koulů. Takže myslím, že potom... Ne, koul. Jako... to, ale jako uhlí. Jo. Což je docela dobrý. To je hodně dobrý. Jako, Nemuseli jsme nic dělat. já jsem... A aspoň mám skoro plný hápka. A aspoň se tam vypeklo to musela jsem na to čekat. Bereš teda dřevo, vezmeš ho. Já mám hodně dřeva, jako. Já mám zásoby dřeva, takže já mám víc jak 2 staky. Ono, v tomhle se můžeš, to je mega dobrý tady ten sníh. V něm se dá umrznout. A když ho, pokud mi vypadl, ne, sice mi nevypadl, ale když tady vytěžím tady ten blok, vypadne mi. Ne, co to je? Bílá mlha. A mě zabijí zombies. A zabil mě. Ve vodě. Prosím, dojdeš mi pro věci. Mně se to moc nechce, Fando. Tak já jsem půjdu. chtěla zapřít. A půjdeš se mnou, please? No. Ale proč ne? Protože to jsou tvoje věci. Fando, já jsem se k tobě do Česky dala jenom to. Kost a... Co jsem to slyšel? A kouli ty můžeme dát. Jo. Už mi vypadlo pár dřeva. Ale mega dobrý je, že se mi to nerespawnilo. Už mám zbraně nějakou dobrou. Ale mám úplně začáteční věci, máme. A celkem mě to štve, že... Okay, já jsem připravená do kejvky, ale... Já vůbec nejsem, protože mě zabili, takže... Ale jo, dobrý. Jo, ale je noc, takže... Já jsem to ještě vyspím. Jo, vyspí se, protože ono... Je tam ten borec. Ježiš. Fuj, tam je to červen. Viděla jsi to? Už jeden, konečně. Tady není ten hnusok. Tady bylo to červené. Já zavřu, protože... Já si došel pro věci. Strašně moc děl. Želvičky, kdo pak vás má rád? Totální nikdo. Jenom kuchačka. Kuchačka. Nekuch. Jdeme všechny želvy pokuchat. Kuch. Já vás zabiju želvičky. Pojď. Potřebujeme ty želvy. Co se děje? Yes. Vouchl. Ježiš, tady je tolik creeperů. Hodně. Třeba 3. Bylo víc než 4 creepery. Bum, želvičky. Zjistili jsme, že může být i zombie, nebo co to bylo? To, co jsem našel. Nebo to, co tady bylo. Jo, to prase divný s tou ušou otevřenou jsem zjistil. Takže jo, super. Mohlo nám to zapálit celý tady tu podlahu, i když nám tady tolik... Já bych šel do kejvky už, jenom si přerovnám inventář, protože od té doby, co jsem 2krát umřel,
Jo, už vím, To kdo nechci zanechává dodělat. ten sníh. Už rozhodně víme, kdo zanechává ten sníh. To je no. To už nám je úplně jasný. A nebudu se o tom ani zmiňovat, že se nám menší věc stala. Ale jako spíš menší věc. Menší problém jsme měli, ale už nemáme. Rozhodně nemáme žádný problém. Tak asi nestihnu jít do té kejvy, No nestihneme, když nemáme kameny, já si natěžím kámen a krumpač. Doběhnu. Železo a půjdeme do kejvky. Jenže my ještě žádný železo vlastně nemáme. Jsem tak jedna. Tady bych to asi lidi ukončil, už je to celkem dlouhý. Byl bych moc rád, kdybyste dali like a odběr na Tonkido a Frajko. My se s vámi teda loučíme a čus, čus, čus.